pokusů. Nilsson. Myers. A to je obrovská šance. Skvělé té kombinace obou hráčů, ať to byl Myers, ať to byl Nils, který mu tam... Jones. A tam bylo několik tečí, puk se odráží do branky a Brit. Tady je řekl Kejda Nilsna na mistrovství světa. Jo, ano, kopnutí tam je. Je tam trošku, je tam nastavení. Je to 2-0 pro Brity. Jelisejevs. Třech teď v jedné vlně, vjeli Lotyši do pásma a nakonec toho těží. Po betonu a byli tam dva hráči, byl tam Bukac a Batnach, který mu ten kluž výborně sedl na hůl. Hook. A Hook zvyšuje na 3-1. Přistoupil a on přes obránce Kuldu, který mu do toho se snažil vložit. Využívá tuhle přesilovku. Vím. Na jak se rý toho využijí, pojďme, tady on naznačí. A jak to trefil tam už. Čerchal se tady Richard Bukarc a měl dost. Který nevystřelí, počká si. Bounce udělal zákrok, u toho spadl a... Čerchal se a teď Žerinče. Lotyši obracejí skóre. Kombinace. Teď toho nakonec výborně využil Čerchal s Žerinčem. Pojďte. Čistá nahrávka, výborně.